Resident Evil 4. Já jenom koukám, protože se tady furt něco houpe a někdy se tady houpou věci, ze kterých padají věci, když se střelí. Třeba to bude někde nahoře. Jo, tady. No hele, nějaký alexandrit, to se hned může hodit. Tak jo, je tady několik možností, kudy se vydat. A... myslím, že byli nahoře. A ještě jsem tady objevil tajnou chodbu, nebo... nevím, jestli jsem se jí všimnul předtím u toho obchodníka. Jsou dveře, které někam vedou. Tak, jedna z těch chodeb, nebo možností, byla tady. Tady byly ty modlitby, mám pocit. Takže skočit dolů asi nebude úplně bezpečný, ale nedá se nic dělat. Bylo to ono, že jo? Ne, to je něco jiného, ale je to podobný. Pěkný modrý plamínky. Ashley, stay up there. Okay, be careful. Jo, pravda, radši tam zůstaň zatímco já si přidám monitor, abych tady v týpně něco viděl. Dobrý. Tohle je typická boss fight arena. Tu poznám, když ji vidím. Jasně. Hádám, že ona musí zmačknout taky takovou páku, akorát od někud jinut. Protože tady je taková divná ikonka. Jo, tady, hele, je ta druhá. Nechtěla bys jít dolů? Čekej, čekej, hele, nehejbej se. Docela bych ti to potřeboval, protože já se stejně nedostanu ven, ne? Nemám jak, úplně. Jo. Něco jsem čekal, ale tohle jsem fakt nečekal. Mám takový nápad brnění, hele. Jak by se vám líbil granát? No, a je to. Hele. Sakra. Skvělý, takže ještě se to promění v kytku. Nádhera. Hlavně zůstaň nahoře, co to je? Jo, to házíš ty! To je dobrý, ale. Pokračuj. Doufám, že mě to nic neudělá. Kurva, no dobře. Ale je dobře, že z nich padají ty spinely. Hodně jich z toho padá. Moc dobře, ale je vás tady nějak moc. Já už tam mám další nád. A to je škoda. Tak to vyřešíme po starou brokovnicí. Ale, hele. Hele.
Ono je to znehybní, nebo co ten plamínek? Ještě z toho padá ta vzácná peněžní měna. To je úplně ideální. Cipni. Děkuju. Yeah. Nighty night. Nights. Teď už ano. Počkej, já si to tady jen pozbírám. A ještě jedna věc, kolik mám těch vzácných? 10. Za to se dá už něco pěkného pořídit. Leon. Jo, počkej chvilku. Thanks for your help. I really did the trick. Nemáš jich tam víc? Už nemáš. Ty modrý palmínky jsou zajímavý, že mi to nedává žádný damage. Tak, ještě jsem tady někde viděl, ale ještě jeden, nějakou vázu někde? A, tady. OK. Get that lever. No problem. No a teďko jenom doufat, že to nespadne dolů, že? Dělej, pojď. Tak trošku jsem čekal, že to spadne přesně ve chvíli, kdy tam vkročí, aby nás to zase oddělilo. Jo, to nikdy nevíš, to je ta špatná věc na brnění. To jsem se naučil už v amnézii, že? A fakt nikdy nevíš, kdy se to pohne. Hele. Druhá ze tří. Jo, dobře, takže to byly ty zamčené dveře. Fajn, a tohle to můžu nasadit kam? To nebude sem, že jo? Tady to byl nějaký spíš... Nebo že by jo? Hey, it fits. Jo, teď otázka, jestli to taky něco dělá, nebo to tam pasuje. Jenom náhodou. Něco jako když lidi zapojou kabely do počítače a dokud se to tam dá fyzicky narvat, tak to přece musí být kompatibilní, ne? Ale já si myslím, že teďko by něco mohli dělat tady ty cinkátka. Ashley. No problem. Počkej. Okay. Ne, protože tady je něco. Tady je nějaká jiná hlava. Aha, ona je i tady. Škoda. Já bych čekal, že na druhé straně toho stolu bude třeba hlava lva. Nebo co jsem to tam teďko doručil. Ale zkusíme to. Have a seat. No problem. Chápu. Okay. Dobře, tady byla ještě jedna cesta někam, možná dvě. Akorát nemám tušení kde, možná tady.
tohle to bude taky dobrá nápověda. Ono to má 3 ty sloty, že jo? Jasně. Úplně vepředu je lev. Jasně, takže to mám správně, úplně čirou náhodou. Dobře, takže potřebuji ještě další 2 hlavy. Chápu. To je ono, ano. Tady se předtím akorát nahlídnul a pak radši vypad. Oni si mě sice teďko nevšímají, ale mě je úplně jasný, že začnou. Co to kurva je? Aha, velice chytrý. Zmrdí. Schovej se někam. To je zase ten zmrt. Zase ten čurák někde tady, že jo? Ale až k tobě najdu cestu, tak uvidíš. Ty blbý, že tu mám Ashley. A na ní musí dávat pozor. A právě. Ech jí, bejt. Já mám špatný pocit, že dokud nezabiju toho píčusáka, tak u ně nepřestanou chodit. Musíme najít cestu k němu. Pokud je tady ten čurák, tak se nedá nic dělat. Stávej. Už to mám kurva dost, to se nedá ustřílet normální zbraní. Už taky táhni do prdele. OK, už je potřeba se pohnout. Zabij toho zmrda nahoře. Kudy se tam chodí? Po schodech. Jasný. Kurva. Ale do píči. Kurva, počkat. Já to neustřílím prostě. To není možný. Jsou takový skurvený hajzlové. Hele.
Piči, počkej, já se jenom nabiju. Hned se vrátím. Dobře, tak se zeptám jinak. Do čeho tady ještě jsou náboje? Submachine? 5, to je úžasný. Dobrý, Ashley je tady. No tak kurva, už fakt cípni. Vypadnou z toho nějaký náboj, aspoň nevypadnou. Pojď ke mně, rychle. Já budu muset hlavně vymyslet, jak se dostat z téhletý prdele. Pojď. Rychle. Ještě nevím, co mám v plánu, ale až to vymyslím, tak potom to bude dobrý. Pojď, pojď, pojď. To jsem si ještě před nějakou chvílí říkal, že mám nábojů plnou prdel. Nemám. Vole, konečně klid. Kurva, to byl dobrý masakr. Ashley, are you all right? Yeah, thanks. Tak, teďko tady byla někde ta truhla. Jo, dobrý. Já jsem totiž přemýšlel, že bych zariskoval otevřelý. A vypadá to, že by tam stejně byl jenom jeden diamant. No, určitě jsou tady někde, jasný. Dobře, a co já jsem vlastně udělal? Já jsem vrátil nahoru ten most. To je moc dobře, ale... Přemýšlím, co to řeší. Jo, to jsem taky mohl využít, ale kdo si toho měl všimnout v tom bordelu, co tady nastal? Tady ten kretén měl předtím červenou lucernu, teď ji nemá. No, jasně. To všechno já chápu, ale jak se dostanu zpátky? V tom případě tady někde musí být žebřík.
A nebo schody. A ovšem, ano. Někudy jsem přišel, to bylo odsaď, jo. Ale já se můžu Fkem podívat, kolik to má nábojů? Vloženě takhle? Nebo co to bylo? Nebo to bylo Tčko? Něco jsem zmáčknul? To je asi jedno. Takže. Koza. OK. Ale. Ještě potřebuju toho skurvenýho hada. Už jsem se netrefil toho prvního, nebo ty zbraně mají průraznost nějakou. Sorry, must have slipped. Přišli jste pozdě, pánové. Možná před chvílí byste mě ještě dokázali nasrát, ale teďko už ne. Hádám, že ta třetí krysa bude někde tam, kde je ten had. To je ještě ten vedlejší quest, jenom přemýšlím. A počkej, já vím, ale... Jo, dobrý, má to správně, ještě ten had chybí. A jediná další cesta, která mě napadá, je ta, kterou jsem viděl tady u toho obchodníka. No. We like our herbs, we do. Já tuším, co bych si koupil. Kill a man, they do it all. Chci to vyzkoušet. Oh, I knew you'd choose that one. Já vím, že to asi jako je možná zbytečnost, nepřidá to damage a tak dál. Ale přijde mi to hezký a možná, že i, čekat, takhle vlastně to funguje. Ale. Možná, že se to i bude hodit. Jo, hele, to se hodně hodí. Sice to není o nic jiný než Crozer, a teďko mi ještě napadá, na co využít tu. Ano, to jsem tady někde našel. Co s tím? Prodej? No jo, ovšem. Tak do toho narvem nějaký věci. Jenom jeden tam šel? Ne, víc tam musí jít. Ne, čekat. No. Welcome. Ooh, what you buying? 26,000 to není vůbec špatný. I'll buy almost anything. Thank you. Dobře, nějaký vylepšení, případně. Tohle je lákavý. 1,90. Nebo si můžu opravit armor. Já bych ho ještě nechal, dokud je na půlce. As you wished.
Jo, to se psát, že přijdu. Tak, a tady mám pocit, ne? Ne, tady asi byly ty dveře. Ne, tady. To je zajímavý. Tak to vypadá, že se asi svezem. Nás tady zabijí nějaký příšerný zombíci a jí zajímá takováhle píčovina. Je to cesta dál, nebo je to jenom nějaký bonus? Tak či tak si to projdu, jenom mě to zajímá. Protože než jsem zapnul nahrávání, tak jsem si tady jenom tak prošel pár chodeb a trošku si utřídil myšlenky, kudy se vydat. A našel jsem právě tuto. Aha. A proč? No, to mi asi úplně nepomůže, ne? Čekej, na tohle jsem možná úplně zapomněl. Já myslím, že bych měl jít zpátky. Je hezký, že se můžu vrátit takhle. Ale nevidím, jak by mi to teďko mohlo pomoct. Akorát už asi ani netrefím zpátky. Jo. Tak jo. No to ani ne, klidně si dál to. Měj pauzu, ale... Prdele, tady někde byla ta... Gap in the wall, ale... Jo, takhle, tady je ta cesta, aha. Jasný. Protože když já připnu... Počkej, ale to je tady ne? Někde až. No, já bych musel jít zpátky kousek a ne teda tolik. A teďko teda si můžu vyběhnout zpátky ven. Zase? Skurvený vlci nebo co? Vole, jsem se lek jak svině. Co to bylo? Aha,
Na tebe seru. Jdu správně teda, jo? Já si tady pamatuju na nějakou díru ve zdi, ale... A tam je jenom treasure, ale i tak. Ale nebude to cesta dál nejspíš. Jo, ty jsi to tady vlastně neviděla, Ashley, co? Tady to vypadá přímo nádherně. Ale kurva. Tohle se tady teďko bude dít? Budou náhodně ožívat skurvený brnění? To nemusí. I když teoreticky dávalo by to smysl, že by tam byla ta... ten had. Je tam truhla, no, tak. No, aspoň, že to není španělsky, že jo? No, okej. Jo, hele. Ne, to není ono. To je vyloženě jenom treasure. Takže hadí hlava budeš někde jinde. Počkat, kudy jsem to přišel? To bylo odsud? Ne. Tady. Jo. Je to možný, že já tady zvládnu tolikrát... Ne, dobrý, jdu správně. Ne, jo, to je pravda, to bych mohl. Čekal bych, že to bude trošku dražší. Když ještě Ashley řekla, jo, zajímá mě, kolik to bude stát. Zas tolik ne, ale špatný to není. 15 tisíc, no, na ulici to nenajdu, že jo. Ten had musí být někde tady, jenom je to v nějaký místnosti, která mi teď úplně nedochází. Nenapadá. Tady ještě výtah, aha, já jsem piča, no, aha. Tak to bude možná ono. Jo, to je ta střelnice, je. To je jenom střelnice. Prdele, tak kde jsem ještě nebyl?
Protože potřebuji najít nějakýho blbýho hada. Sub objective? A já jsem ale našel hada. Akorát je v kleci. Teď mi to došlo, jak tady vidím ten marker na té mapě. Ty to je ono, ty vole, já jsem úplně blbej. Jsem se ještě asi nestihl probrat. Ty to tady vyloženě je. A my musíme tu klec uvolnit, takže dobře, já jsem původně byl přesvědčený, že tyhle ty cinkátka něco udělají, až tam nasadím všechny ty tři hlavy. Jenomže tyhle ty tři cinkátka mi odemknou tu hadí hlavu. Aha, OK. A teď je potřeba teda přijít na to, jak se to dělá. Je tady něco na mapě ještě, kromě medailonu? Dobře, tak se zaměříme pozorně na ty stoly. Jsou tady 4, 8 cinkátek. Čím se liší? Čím jsou zajímavý? Tady je sova, tady je bažant. Tady není nic, tady nějaký pohár. Královna seděla někde, kde byl talíř u brousek. Dva nože vpravo, vidlička a lžíce vlevo. Dva nože vpravo, vidlička a lžíce vlevo. Have a seat. Okay. Avšak chleba, ten tam nebyl. Na místo chlebu, tam byla sklenice na víno a malý talířek. A lžíce byla vlevo. To odpovídá. Nic jiného, co by bylo podobné, tu není. Zatímco král byl asi víc nenažranej. Ten potřeboval hned 3 nože, 2 vidličky, lžíci, chleba, sklenici na víno a něco, co vypadá jako flaška rumu. Ashley. Ne, kurva, sorry, ne, počkej. Ne, ty pojď sem zpátky. No prob. Leon. Tohle mě baví. Looks like we figured it out. Ještě že jsem se podíval na tu stěnu, jinak bych tady asi byl hodně dlouho. Takovýhle puzzle mě baví. Na rozdíl od puzzlů v tom, co to bylo za hru, kde to bylo... To byla úplná sračka. The Beast Inside. Ta hra měla úplně příšerný puzzle.
Stay back. A kurva. Run. Now. Byla past? Wow, můžu hrát za Ashley, jo? Tak to je hodně pěkný. Mě tohle připomíná ještě jednu hru, která byla taková Lovecraftovská. Call of Cthulhu. Ale to je krysa, potřebuji zabít. A to asi se nevztahuje ten quest na tuto, co? A v tom Call of Cthulhu byla lampa, zelená teda. A tím se muselo taky takhle svítit na něco. To byla fakt dobrá hra, ale. Příběhová, mě hrozně bavila. Is that a clock? Jo, taky nějaký hodiny slyším. Za 5:15, a co jako? Aha. The hands move. Za 10:11? Jasně, já chápu, že potřebuji správný čas. Je to ne za 10:11? Nebo... Já jsem debil. Až teďko. No dobrá. Tak já si půjdu najít jiný hodiny. Doufám. Tohle má luxusní atmosféru, já bych klidně bral nějaký hodinu, dvě dlouhý DLCčko, kde se bude jenom chodit a takhle něco objevovat a řešit puzzly.
It's locked. Potřebuju nějaký hodiny, pokud tam ty nejsou správně, ale proč by nebyly správně, možná že jenom já to tam špatně nastavuju. Ty nějaký vidíš schody? Já tady v té tmě vidím úplný hovno, ale dobře. Je tady. Klíče, ty se hodí, protože tam byly zamčené dveře. Co to je kurva za zvuky? Ale není to náhodou zvuk toho brnění debilního, který tady stálo? Těch dveří? Jsem se už předtím prohlížel a... Nějak se mi nezdálo. Kurva, tady fakt nic nevidím, ale. Ale. Ale mají to zpracovaný fakt pěkně, vypadá to úžasně ta knihovna, má to skvělou atmosféru. Pohleď na mé modré světlo. Sice nevím, jestli ti dává nějaký damage. Ale pohleď. Nevypadá, že by tě dvakrát sralo, co? Možná jo, hle. No protože už předtím, jak ona házela ty modré plamínky na ty brnění, tak já jsem si všiml, že oni zamrzli. Takže tu máme novou verzi plačícího anděla, akorát na světlo reagující. No tak to je fakt skvělý. Nevím. Dobrý. Jedem. OK. No to nevím, já jsem zvyklý na padající výtahy, ale jenom v amnézii. Akorát si říkám, co jsem teda měl dělat s těma hodinama. Má to nějaký řešení? Nebo jsem to tam fakt nastavil správně? Leon? Ashley, are you okay? Hang on, I'll figure something out. Další hodiny. It's broken. Jak broken?
Vče, vždyť jsou to normální hodiny. Já tady nic brouku nevidím. Underground, velice rád, tyjo. Jasně, modrý světlo mě ochrání. Na to už jsem taky ale přišel. No. To vypadá, že do toho Underground si budu hrát s modrýma světýlkama příště. Ale tohle je fakt pěkný, že se to takhle prostřídá, že hraju chvilku za někoho jinýho a je to zase trošku jiný. Jo, tady vypadá, že se nudit nebudu s těma puzzlama. Tak jo, tak zase příště u dalšího Resident Evil 4.